pod první patro, jo? Teď jsme ve fázi, kdy na základě práce třídících skupin vevnitř toho objektu byly určeny priority. Každý ten postižený dostal barevné označení podle stupně zranění a ti, kteří jsou označeni žlutou a červenou barvou, to znamená ti středně těžce a těžce zranění, jsou transportováni sem do toho místa stanoviště přednemocniční odkladné péče, což je tento stan. A tady je velmi rychlé orientační lékařské přetřídění a potom už probíhá léčba. Víte, že navazuje vzadu za tím stanem potom už připravený vozový park. To znamená, že jakmile ti nejzávažnější ošetření budou připraveni k transportu po poskytnutí přednemocniční péče, tak bude zahájen odsun. Prostředky jednak pozemními v tuto chvíli jsou zcela jistě aktivovány okolní základní letecké záchranné služby. Takže my jako respektive náš vedoucí zásahu by měl v tuto chvíli mít představu o tom, kolik by bylo vrtulníků k dispozici, tak aby ty nejzávažněji poraněné byly schopni transportovat. Ono to totiž není jenom o tom ošetření, ale také o následném transportu a umístění, protože samozřejmě traumacentrum v Hradecké nemocnici má své kapacity a je schopno přijmout pouze určité množství lidí. Ale všechny záchranné služby jsou u kolabujících figurantů. Zhruba 10 až 15 kolegů, jak od nás, od policie, tak z ostatních složek integrovaného záchranného systému pracovalo na přípravách několik měsíců. Dnes se realizovalo v 10 hodin podle plánu zde do kongresového centra vtrhl aktivní útočník, který začal bezhlavě útočit na zde přítomných 1600 osob, což byli figuranti, respektive studenti ze spolupracujících hradeckých škol, kterým za to velmi děkuji. Po několika málo minutách, po několika oznámeních zde z místa na místo přijíždějí první hlídky tohoto prvního pachatele. Probíhají záchranné práce likvidační po vyčištění takzvaném toho bezpečného nebo toho prostoru a označení jako zabezpečný hasiči a záchrannou službou, kdy v rámci prohledávání okolí objektu byl dále zjištěn druhý muž s nebezpečnou chemickou látkou, který byl rovněž eliminován a zde ještě snad stále probíhá dekontaminace zakročujících policistů. Úkolem hasičů tady na tomto cvičení byla nejenom evakuace osob a třídění zraněných osob, ale také jsme obdrželi informaci, že se v areálu nachází nebezpečná chemická látka, kterou bylo potřeba odborně zajistit. Proto jsme na místo povolali nejenom měřící vůz, ale i také protiplynový kontejner. Hasiči, jak vidíte za mnou, postavili dekontaminační sprchu. Existovalo totiž riziko, že některé zasahující osoby, ať už to byly hasiči, ale i policisté, kteří eliminovali pachatele, mohli být nakaženi nebezpečnou chemickou látkou. Úkolem městské policie byla především spoluúčast na eliminaci pachatele, pomoc s evakuací zraněných a zabezpečit bezpečnost všech příslušníků složek integrovaného záchranného systému.